ale na tón, utíku aj sa zní a on nevej startuj. Do býváku nebo připravenej šuplík s nahrávkama, protože závod o to, kdo si pustí první, co chce začne za malou chvíli, za vteřinu. Hej, já nebo ty, kdo dřív, vyříme na tý, hej, já nebo ty, cíl tě obej mu jasně. Hej, já nebo ty, kdo dřív, vyříme na tý, hej, já nebo ty, budeme tančit krásně. Žádnej maraton, poslední skok přes Rotterdam. Přichole na to a se místo zasmí a oni vystartují do býváku, kde velej